Krásný den přeju. Dnešním hostem je Veronika Lemdenová. Dobrý den. Dobrý den vám, divákům. Vy jste hypnoterapeutka a RTT terapeutka, říkám to správně? Ano, přesně tak. Výborně, tak rovnou začneme, co je to podvědomí? To jdeme na to z hurta. Podvědomí je vlastně jedna část naší mysli. A hypnóza je technika, která právě s podvědomím pracuje. A naše mysl je právě rozdělená na vědomou a podvědomou část. A každá z nich pracuje trošku jinak. A ta vědomá vlastně je to, kde jsme spolu teďka, kde jsme většinu dne, dá se říct, když pracujeme. Jo? Je to taká ta logická část, taková ta plánovací, analytická část a ta, kde je krátkodobá paměť. A právě podvědomí je část, kde které nemáme úplně běžně přístup. Je to část, kde máme právě uložené všechny naše různé přesvědčení, máme tam uložené naše zvyky, máme tam uložené naše návyky, emoce a jsou tam naše programy. Je tam dlouhodobá paměť, jsou tam takové ty obranné reakce třeba. Ona podvědomí vlastně přebírá roli, když se nám něco stane, jo? Protože ono je mnohem výkonnější. Takže když jsme v nějaké krizové situaci, tak automaticky to podvědomí převezme kontrolu a reaguje se vlastně z toho, co tam máme naučené. Podvědomí vlastně je takový autopilot, dá se říct, náš. Třeba situace, kdy vědomě chceme reagovat jinak, ale určitě. Najednou říkáme nebo tváříme se úplně jinak, než bychom chtěli. To je naše podvědomá mysl. Je to tak. Ono právě, to je na tom velmi zajímavé, že pokud není vědomí a podvědomí v souladu, tak to právě vyvolává tyhle situace. Že my třeba vědomě něco chceme, jo, že já nevím, třeba příklad, chcete mluvit na veřejnosti, jo, nebo chcete nějakého partnera, který vás bude mít rád, nebo chcete vydělávat peníze třeba jako nějak lehce, abyste se nenadřela, jo? Ale pokud tomu, co chceme vědomně, neodpovídají ty programy, které máme zatím, to, co právě máme v tom podvědomí, tak to nedosáhneme, nebo jen velmi těžko. Jo, že tak vlastně poznáme, jestli máme třeba nějaké limitující přesvědčení, že my něco chceme, po něčem toužíme, něco bychom prostě chtěli ve svém životě, ale ono to nějak nejde, nějak to prostě drhne, jo? Je to pro nás těžké, protože ta mysl podvědomá třeba u toho mluvení na veřejnosti, tak ona udělá cokoliv, pokud tam máte strach třeba, že se vám něco stalo prostě v minulosti, já nevím, třeba jako dítěti, jo, že vás někdo strapnil ve škole a vy jste si tak nějak zafixovala, že to není jako bezpečné mluvit na veřejnosti a říkat svoje názory, tak to podvědomí, i když chcete, potřebujete to prostě pro práci třeba prezentovat, jo, ve firmě, tak to podvědomí udělá cokoliv, aby vás od toho ochránilo, protože vy nebo to podvědomí to vnímá jako nebezpečné, jako nekomfortní, takže třeba budete prostě prokrastinovat, nedělat to, jo, můžete mít fyzické projevy, spousta lidí není schopná se vyjádřit, nebo zrudne, nebo má třeba průjmy, jo? Nebo nějaké prostě střevní potíže, protože se nás to podvědomí snaží nebo udělat všechno pro to, aby jsme vlastně neprezentovali. A co s tím můžeme dělat? Když vlastně máme takhle silné to podvědomí, a i kdybychom to chtěli jinak a nám to prostě nejde. A jde s tím určitě pracovat, je na to spousta technik, vlastně RTT je jedna z nich. Je dobré pracovat nebo se věnovat nějakým technikám, které právě mají přístup do toho podvědomí, jsou schopné odhalit ty přesvědčení, ty programy, které v tom podvědomí máme. A hypnóza je vlastně
jedna z těch technik, ale i ostatní techniky jsou založené, třeba různé manifestace nebo afirmace, když se dělají správně, tak jak se mají, nebo ten zákon přitažlivosti, také to pozitivní myšlení, když se to dělá správně, opakovaně třeba, tak to ovlivňuje naše podvědomí. Ono je z mého pohledu důležité pochopit, proč se nám něco děje, co zatím je, a pak to jakoby přepsat, ty programy, jo? Nebo si procítit třeba ty emoce, které tam máme potlačené už dlouhodobě, třeba několik desetiletí, které jsme si nedovolili, a vlastně přeprogramovat tu mysl, protože ono to není neměnné, že bychom museli být celý život tak, jak jsme si třeba něco usmysleli nebo uvěřili jsme něčemu, když jsme byli malí. Náš mozek je neuroplastický, naše mysl je zvyková a jde to všechno v úvozovkách napravit, jde to změnit. Teď mě napadá, že třeba někdy si člověk říká afirmace a snaží se je pořád říkat. A teď vlastně třeba cítí jako nepříjemnost, že mu to nedělá nějak dobře. Jsou to jako špatné afirmace, nebo zatím je právě ta podvědomá mysl a je třeba změnit nejdřív něco jiného, než ty afirmace můžou začít fungovat? Afirmace jako takové jsou právě hodně spojené třeba s vědomím, jo? Není to úplně práce podvědomá. A to, že tam cítíte něco, že je špatně, nebo že vám to nejde, nebo že je to nepříjemné, je znak toho, že tam něco zatím je, nějaké limitující přesvědčení. Těch limitujících přesvědčení má právě většina z nás desítky, ne-li stovky. A můžou to být prostě obecně limitující přesvědčení, takové jako největší, co všichni máme, je nejsem dost dobrý. Jo, to limitující přesvědčení je něco, co nám právě brání v tom, abychom něčeho dosáhli, abychom něco měli, nějak se cítili, jo, omezuje nás to. Ale ty limitující přesvědčení jsou prostě v oblasti vztahů, v oblasti práce, jo, v oblasti zdraví, je toho spousta. Já třeba, když jsem začínala, tak jsem si myslela, že mám třeba 2-3 limitující přesvědčení, ale ono je to jak slupka, jo, že když potom na sobě pracujete, tak zjistíte, že jich třeba máte opravdu hodně. Když se nám podaří změnit ta limitující přesvědčení, například třeba ohledně partnera, jo, máme nějaká limitující přesvědčení, že třeba nejsem dost dobrá, jo, jak jste říkala. A tím pádem si asi přitahujeme, že jo, partnery, kteří nám to zrcadlí. Je to pravda, no. Vlastně naši nejbližší jsou naši největší učitelé a zrcadlí nám většinou ty věci, které si potřebujeme vyřešit. A s tím výběrem partnera je to opravdu tak. Většinou si vybereme někoho, kdo se k nám bude chovat tak, aby nás tady tohle naučil. A ono je to vlastně i jedno z pravidel našeho podvědomí nebo naší mysli, my je třeba hodně tíhneme k tomu, co je nám, bych řekla, podvědomé, nebo co je nám blízké, co je nám známé, jo? Že i když to zní zvláštně, tak pokud vyrůstáte třeba v prostředí, kde úplně není moc lásky, neprojevuje se to, nejsou tam třeba doteky, jo, neznáte obětí rodičů a tak, tak to je něco, co prostě znáte, vy to berete jako normu, má to tak prostě být. A potom v dospělosti velmi často, i když je to na jednu stranu nelogické, si vybíráte přesně takového partnera. I když objektivně pro vás není dobrý, tak vy si ho takového vybíráte a naopak partner, který vás bude milovat, partner, který vám bude projevovat lásku, tak to je pro vás něco neznámého, to je pro vás prostě něco, co neznáte, co vás na jednu stranu ohrožuje a vy třeba z toho vztahu odejdete. Jak je to možné, že vlastně my třeba vědomě víme, že ten partner, který je například hodný, milující, je pro nás ten vhodný a stejně jako podvědomě to tam pořád máme a nedovolujeme si to. A jak to můžeme teda změnit? Je to tak, že emoce vždycky zvítězí nad logikou. To je jakoby třeba jedna věc. A druhá je, že bohužel je to prostě tak, že to podvědomí je prostě silné.
Jo, to podvědomí se říká, že ovládá až 95, někteří říkají až 98% našeho života. A vědomí je jenom 5%. A ta mysl je lína. Takže pokud máme nějaké ty programy nebo přesvědčení, tak ona automaticky, pokud se setkáme s nějakou situací, tak prostě udělá jak v Google, a pokud tam najde nějakou reakci, kterou zná, tak to použije. A dokud my to v tom podvědomí nezměníme, tak se to prostě bude pořád opakovat. Dokud prostě nebudeme třeba zrovna u těch vztahů se cítit láskyhodní, cítit se dost dobří, že si zasloužíme toho dobrého partnera, tak se nám to prostě bude opakovat a budeme si pořád přitahovat ten stejný typ partnera. A to, jak to změnit, je právě třeba pomocí hypnózy, protože hypnóza je jedna z technik, která do toho podvědomí má přístup, pomocí které tam můžeme objevit ty přesvědčení, ty limity, ty emoce potlačené. A ona, to je jedna věc, jakoby hypnóza, a druhá věc je, že mysl je zvyková, takže pokud se něco dostatečně dlouho, ale správným způsobem třeba opakujeme, sugerováváme, protože ono je taky zajímavé, že naší mysli, ona vlastně bere všechno doslovně a ono je na jednu stranu jedno, co jí říkáte, jestli to, co jí říkáte, je pravda nebo lež, je to zdravé, nezdravé. Ona to prostě automaticky přijme. A my si v určitém smyslu lžeme každý den, dá se říct, jakože si říkáme, že nejsme dost dobří, nebo že jsme hloupí, že ničeho nedosáhneme. Jo, toto jsou v určitém smyslu prostě lži, ono to tak není. A pokud si dost dlouho opakujete pozitivní věci, ale opravdu správným způsobem na základě toho, jak podvědomí funguje, tak to je jakoby druhá varianta. Jo, proto třeba funguje psaní deníku, jako takzvaný journaling. A určitě jste slyšela, že pokud něco třeba opakujete 21 dní, se říká minimálně, když nové výzkumy třeba říkají ještě díl, tak se to stane vaší jakoby součástí, tak se to tam zapíše. Ty dráhy nervové se změní a vy jinak začnete přemýšlet, jinak se začnete chovat. A to jsou ty zvyky právě, stane se to tou automatikou, tím autopilotem. Tak se vlastně učí to naše podvědomí. Že našemu podvědomí je v podstatě jedno, co tam má. Prostě v podstatě to, jedno, má, co mu říkáme. Ano. Prostě to, co tam je, tak tím se řídí. A jedno, jestli je to pro nás dobré, špatné. Ono má jedinou, dá se říct, zásadní roli, a to je udržet nás naživu. A proto udělá všechno. A může to být leckdy velmi bizarní. A vy jste zmínila hypnózu. Jak taková hypnóza funguje? Nebo jsou třeba nějaké mýty ohledně hypnózy? Spousta je mýtů. Hypnóza je, myslím, ještě v Čechách dost vnímaná jako určité vůdu nebo šarlatánství, bych řekla. A moc to tady není rozšířené a spousta lidí zná hypnózu z takových těch YouTube kanálů a představení různých, kdy jdete na jeviště a hypnotizér si tam s váma dělá v vozovkách, co se mu zlíbí. Jo? Hypnoza je, bych řekla, velmi přirozená a příjemná pro lidi v prvé řadě a každý z nás ji zažívá několikrát denně, minimálně dvakrát. A to ráno a večer, minimálně. A každý popisuje ten stav hypnozy trošičku jinak. On je to stav, jako kdy jste víc sugestivní, kdy máte změněný stav vědomí. To tělo je hodně relaxované, ale mysl pracuje na plné obrátky. A my, když se teďka třeba spolu bavíme, tak jsme právě v mozkových vlnách beta. Když se jakoby trochu uklidníte, tak jdete do mozkových vln alfa. A hypnóza je trošku ještě hlubší stav, to jsou mozkové vlny theta. A potom, když spíte, tak to jsou mozkové vlny delta. A vy vlastně každý den, když jdete spát a když se ráno probouzíte, tak si snižujete ty mozkové vlny. A vždycky jste v té tétě. A my vlastně v tétě jsme velkou část našeho dětství.
A to je ten stav, kdy právě nasáváme to, co se děje v našem okolí, tím, jak pozorujeme, tím, jak si ty přesvědčení právě vytváříme třeba v dětství. A když jste v té tétě, v hypnóze, tak právě proto fungují ty sugestce. Vy tam vlastně otevřete jakoby ty dvířka do toho podvědomí, kam třeba normálně přístup úplně nemáte, a určitýma technikama, prostě postupama máte možnost to tam přeprogramovat. A tou hypnózou se dá třeba zjistit příčina problému nebo třeba nahrát nějaké nové afirmace. Co se dá jako dělat všechno s hypnózou? S hypnózou se toho dá dělat fakt hodně. Jako dá se říct, že všechno, co souvisí tak nějak s naší myslí, s naší psychikou, tak na to dá se hypnóza použít. Hodně se dá použít na různé bolesti, strachy, na sebevědomí, na úzkosti, na deprese, ale i třeba u onemocnění. A příčina určitě, každá ta technika, každý dělá hypnózu trošku jinak. To, jak funguje RTT, je právě o tom, že my hledáme tu příčinu, ty přesvědčení, ty limity, to programování, které je zatím, co se nám tu danou chvíli děje, které je zatím, proč se cítíme tak, jak se cítíme, proč jsme nemocní, protože my jsme se tak nenarodili, jo? My jsme se nenarodili nesebevědomí nebo s nějakou nemocí. Ono je to hodně často nějaké naučené chování, nebo jsme se v minulosti, v dětství prostě z nějakého důvodu rozhodli k něčemu, něčemu jsme uvěřili a potom to s náma se tahne. A my vlastně v rámci RTT se snažíme přijít na to, proč to tak je, a pak to změnit, odstranit tam ten náboj třeba emoční, nebo změnit to limitující přesvědčení na to pozitivní. A pomocí vlastně té neuroplasticity, toho, že ten mozek jde změnit, tak to přeprogramovat a změnit v tom mozku to myšlení a ty přesvědčení. Mohla byste ještě divákům dovysvětlit, co znamená metoda RTT nebo česky RTT? Znamená to Rapid Transformational Therapy, v češtině rychlá transformační terapie. A je to vlastně kombinace několika technik. Základem je právě hypnóza, ale používáme i techniku neurolingvistického programování, kognitivně behaviorální terapie a psychoterapie. Je to takový mix vlastně toho, co ta zakladatelka nazbírala svýma zkušenostma za 30 let a dala dohromady tuhle techniku. Děkujeme. Máte nějaké příklady klientů, kde se vám třeba podařilo přetočit zdravotní problém? Určitě. Mám toho spoustu. Mě právě i hodně oslovovali třeba dámy, které měly podobné problémy, jak jsem řešila já, ale řešila jsem třeba trávící problémy, syndrom dráždivého tračníku, Crohnovu chorobu, ulcerózní kolitídu, řešila jsem migrény, akné, různé záněty třeba v obličeji, nebo astma, žaludeční problémy, refluxy, cukrovku, právě štítnou žlázu. Opravdu je toho spousta. A co je vlastně zajímavé, je, že když si vezmete psychosomatiku, tak velmi často, když se podíváte na nějaký zdravotní problém, tak k tomu máte psychosomaticky, jakoby, co zatím je, jaká emoce, nebo co se máte naučit, co třeba máte zpracovat, jaká je vaše lekce v uvozovkách. A ono to velmi odpovídá tomu, co s těma klientama já vlastně objevím, jako tu příčinu toho, proč jsou nemocní nebo proč mají určitou nemoc. Akorát u té psychosomatiky si to děláte většinou sami a je to takové jako obecné. A v rámci RTT je to fakt konkrétní. Já tomu říkám taková turbopsychosomatika, že to máte konkrétně, jaká emoce, jaká situace, kdy se to stalo.
A nejenom, že na to jako přijdete, ale i vlastně si to zpracujete v rámci toho sezení, jo? Že ty třeba potlačené emoce, které tam 40 let byly, tak je tam pustíte. A není to jenom o tom, že třeba se vykřičíte v lese, jo? Nebo si zakopete do nějakého boxovacího pytle, to je všechno super, ale ono je to fakt o tom zpracování, což je trošičku jiné. A když se ptala třeba konkrétně, jo, ono za těma nemocma velmi často bývá i sebeláska, ten pocit nejsem dost dobrý, ale třeba u toho trávícího ústrojí, třeba u toho refluxu, jo, tak i ty přísloví jsou pravda, co si třeba říkáme, že nemůžete něco strávit, jo. A ty lidi tam třeba měli jako hodně vztek, jo, který potlačovali, ale on se prostě v podobě toho refluxu hrnul nahoru. Nebo si nedovolili, třeba měla jsem jednoho klienta, kterému se stalo prostě něco v životě velmi jako smutného, ale on se odstřihl, on to nikdy nebyl ochotný nebo schopný si procítit, si přiznat, protože situace mu to prostě nedovolila v té době. A bylo to vlastně, když ke mně šel několik desetiletí po tom, co se to stalo. A když jsme tady tohle objevili a když si to prostě zpracoval, tak ten reflux zmizel. Ono to někdy může být až tak jednoduché, pokud to fakt pochopíte a zpracujete si ty emoce, že ta nemoc prostě zmizne a nemá důvod už tam být. Takže je důležité zpracovat ty emoce a změnit myšlenky, třeba ano, které k té nemoci se vážou. Ano. A třeba, co jste chtěla říct, pardon, já jsem vám do toho možná teď skočila. Boj, ono vlastně je takové kolečko, že všechno začíná myšlenkama a když se vy nějak cítíte, my máme myšlenky jako něco, bych řekla, takového abstraktního, jo, že no, tak to není nic reálného, ale to není pravda, protože ty myšlenky za A z něčeho vycházejí a většinou vycházejí právě z toho, co máme jako v té mysli naprogramované, to je jedna věc. A druhá věc, že to není nic jako nějakého nereálného, abstraktního. Každá myšlenka má nějakou fyzickou reakci a emocionální odpověď v našem těle. To každý z nás určitě zná, že na něco pomyslíte a buď, ať už z lásky nebo ze strachu, vám třeba začne bušit srdce. Jo? Takže ty myšlenky jsou velmi reálné a ovlivňují naše jako fyzické tělo. A teď, když si představíte, že roky nebo desetiletí v sobě něco potlačujete nebo si něco nedovolíte nebo nějak prostě přemýšlíte, cítíte třeba vinu nebo nějakou křivdu nebo strach a ono to prostě ve vás buble, tak potom to právě vyústí v ty nemoci, že to je tak intenzivní, že to po dlouhou dobu třeba. A nebo to může být nárazově opravdu, že se něco stane špatného a vy to prostě potlačíte všechno naraz a ono to tam ale jako zůstane, ono to nikam neodejde. Působí to potom nějaké nemoci tady. Ono se to vlastně říká emoce, nemoce. Mluvila jste o štítné žláze. Co je spojené se štítnou žlázou? Štítná žláza, tam je toho víc, ono záleží, jakou máte poruchu, dá se říct štítné žlázy, protože tam je toho víc, ale štítná žláza tím, jak je tady v krku, tak to je vlastně pátá čakra, komunikace, verbální vyjadřování. Štítná žláza je náš emoční štít a hodně to souvisí s tím, právě projevením se, jo, že třeba jako dítě si to nemůžete dovolit, protože jste si samozřejmě rodiči netroufili něco říct, nebo to může být i kreativně, že třeba neděláte práci, kterou chcete, a neděláte věci, které chcete, nedovolíte si to, myslíte si, že se tomu jakoby nikdy nedostanete. Hodně zatím je třeba i to jsem dost dobrá, vlastně spíš opak nejsem dost dobrá. A třeba gynekologické problémy u žen? Tam to může být... Řešíte taky?
Řešila jsem třeba i otěhotnění, což je taky jako docela zajímavé téma. Gynekologické problémy můžou souviset taky s nějakým sebezapřením té ženské stránky, sexuality nebo nějakou třeba zkušeností s mužema. A když jsem zmínila to otěhotnění třeba, tak máme spoustu kolem sebe v dnešní době párů, které z nevysvětlitelných důvodů nemůžou otěhotnět. A vlastně fyzicky je všechno v pořádku, ale přesto se jim to nedaří a tam je taky hodně bloků. Můžou to být různé bloky zase, a třeba to, že máte právě špatnou zkušenost s muži. Jo, měla jsem klientky, které se mi vrátily k tomu, že byly nějakým způsobem obtěžované třeba muži, nebo to jsou bloky, jak já uživím to dítě, budu dobrá matka, a tam toho taky může být jakoby víc. Jak se dá překonat zneužití? To je možná taková těžká otázka. Je to těžká, v tomto případě to třeba nebylo úplně zneužití, ono stačí, když vás prostě obtěžuje, ale zneužití je opravdu složitá a těžká situace, hlavně když se to stane v období, kdy dochází vlastně k vývinu. Jo, čím mladší jste, tím je to jakoby horší. Ale ten princip je, dá se říct, úplně stejný. Jo. Tam prostě bude ztráta nějakého bezpečí, ztráta důvěry, ztráta vlastní nějaké hodnoty a s tím to je potřeba pracovat. To nebude třeba úplně narychlo, tak jak jdou odstranit jiné věci, ale dá se s tím určitě taky pracovat. Takže je důležité vlastně zpátky získat pocit bezpečí, že řekněme bezpečné být na této zemi, že bezpečné být třeba ženou. Říkám přesně to správně? Tak. Ano, přesně tak. Dobře. Chcete ještě nějaký příklad klientů uvést? Přemýšlím. Třeba jsem měla i ty trávící problémy, že jsem měla klientku, která měla zánět střeva a vlastně několikrát denně, snad až 20krát denně chodila na toaletu a vlastně po tom sezení, které se mnou měla hned po prvním, tak i když normálně přes noc chodila několikrát na záchod, tak vlastně po sezení nešla ani jednou. Jo, že tam to je opravdu rychle. Nebo ten syndrom dráždivého tračníku, ten taky už i snad lékaři uznávají, že hodně psychosomatický. A ono v dnešní době se tvrdí, že třeba až 70 i více procent nemocí je vlastně psychosomatický, způsobené stresem. A protože když jsme ve stresu, tak zrovna třeba ty střeva na to velmi reagují. Jo? Tam je spousta nervových zakončení, takže když jste ve stresu, tak to tam probíhá prostě ty nervové spojení a ty střeva na to reagují. A už se snad zjistilo, že třeba 9 signálů ze střev jakoby nahoru k mozku, než z mozku dolů. A ty střeva jsou hodně spojené právě se stresem, se strachem, s vinou, s křivdou, s nějakým pocitem oběti, že nekontroluju svůj vlastní život. Ale jde s tím velmi dobře pracovat. Třeba teďka jsem řešila klientku, která po pár terapiích tak syndrom dráždivého tračníku téměř nemá. Stres ten může být, že jo, vnější, ale třeba nějaké myšlenky nám můžou vytvářet i vnitřní stres. Je to tak, no, ten vnitřní stres, mně přijde, že lidi se leckdy svýma myšlenkama trestají víc než, a trestají díl, než třeba kdyby vás odsoudili za vraždu pomalu, jo, že 30, 40 let jedou si v nějakých negativních jako vzorcích a myšlenkách, které jim ubližují a třeba si to leckdy ani neuvědomují. Jo. My si některé naše myšlenky nebo přesvědčení uvědomujeme, ale spoustu jich máme právě nevědomých, nejsou v našem vědomí a tyhle kdy páchají ještě jako větší škody. Které to jsou třeba myšlenky? Už jste říkala třeba nejsem dost dobrá, jo, nebo nejsem dobrá. Hmm. Jaké jsou takové nejčastější škodlivé myšlenky, které máme? Je to nejsem dost dobrá, nejsem láskyhodná, nezasloužím si to, nemám na to,
ostatní jsou lepší, to je jenom pro ostatní, nic ze mě nebude, jsem hloupá, toho je fakt spoustu, záleží na které odvětví se podíváte. Ale s tímto vším se dá pracovat, je to tak? Je to tak, úplně všechno se dá změnit. Když chcete, všechno je možné. Dobře, vrátím se ještě k hypnoze. Dá se hypnozou léčit bolest nebo tlumit bolest? Bolest se určitě hypnozou tlumit dá. Ono vlastně, když ještě nebyla anestezie taková, jakou ji známe teď, a tak lidé neměli, dá se říct, jinou možnost, než to vydržet. A nebo právě v určitém období začali zkoušet hypnózu. A statistiky říkají, že u 70% lidí ta hypnóza zafungovala. A potom za nějakou dobu začaly první anestezie pomocí éteru a tam se vlastně taky zkoumalo, jak je to účinné a to tam snad vyšlo na cca 76%. Když si to porovnáte takhle, tak to je pro hypnózu úplně super výsledek. A i v dnešní době vlastně jsou lidi, kteří jsou třeba alergičtí na anestezii a nemůžou ji podstoupit, tak tam můžou třeba hypnózu použít. Nebo u zubaře, když se bojíte, jo, i tam se dá hypnóza použít. No, ta síla té sugestce tomu, když tomu uvěříte, je opravdu obrovská. Ještě jste říkala, že během dne jsme tak dvakrát ve stavu hypnózy. Mm-hmm. Jsme, no, je to vlastně ráno a večer, ale většina z nás je v hypnóze víckrát, jo, to je pro lidi až neuvěřitelné, že když třeba řídíte auto a najednou někam dojedete, ani nevíte jak, jo, že si to nepamatujete, nevím, jestli jste to někdy zažila, tak to je taky vlastně hypnóza. Nebo když se začtete třeba do knížky nebo do filmu a jste tak jako právě ponořená do sebe, ztratíte ten pojem o čase a někdo třeba něčím bouchne kolem vás a vy z toho jako vyskočíte, jako co se děje, tak to je třeba taky hypnóza. A třeba to ráno a večer, když usínáme a když se zbouzíme, tak to je právě dobrý čas třeba poslouchat hypnotické nahrávky, protože tak nějak automaticky v tom stavu jsme. A proto se třeba i doporučuje ráno meditovat, že jste ještě v takovém tom jako relaxačním stavu. Ono se do něho dostanete i přes ten den, ale tady to máte už tak nějak jako předurčené. Takže rozumím dobře, že třeba když se díváme na film, zakoukáme se do něj, tak je to v podstatě, může to být hypnoza, ale je to takový jako stav hluboké relaxace? Ano, relaxace těla a ta mysl, ono je to skoro jako takové snění, jo? Něco prostě mezi tím vědomím a spánkem. Jo? Chtěla byste divákům ještě něco říct? Třeba, co jsme dneska ještě nezmínili? Já jsem, mám taky pocit, že jsem se odklonila od toho vlastně, jaké jsou mýty o hypnóze, tak možná ještě se vrátím k tady tomuto, že spousta lidí má třeba pocit, že hypnóza je hluboký spánek, což tak vlastně není, to už jsem částečně vysvětlila. Také se lidi bojí, že terapeut má vlastně toho klienta pod kontrolou, že klient udělá všechno, co mu ten terapeut řekne, jo? A, což není pravda. A, tam vlastně ten klient vnímá všechno, co se děje, pamatuje si to a neudělá něco, co není v jeho zájmu, bych tak řekla. Nebo lidi mají také pocit, že hypnóza je třeba nebezpečná nebo že se s ní nezbudí. Jo? A, já kdybych třeba v rámci sezení odešla, nechala tam klienta, tak co se stane, jsou asi dvě věci. Buď se zbudí hned, a nebo se zbudí za nějakou chvíli, třeba si i zdřímne, ale zbudí se, jo. Hypnoza není o tom, že by člověk usnul, nevěděl o sobě. To spoustu lidí třeba překvapuje, jo, když jsou u mě v místnosti, že vlastně vnímají, že tam jsem, že vnímají, že se třeba něco děje venku. Ale tak to má být. Protože to třeba ve filmech je nám hypnoza prezentována právě
úplně jinak. Úplně Jako... jinak. Ono jo, Povídej. každý i prožívá jinak, jo? To není tak, že by každý prožíval stejně. Jo? A spousta lidí si třeba i myslí, že nejsou zhypnotizovatelní, což na jednu stranu, pokud si to myslí, tak to tak bude. A je to škoda nevyužít tu sílu hypnózy, jo? Že pokud si budu myslet, že to nejde, tak nevyužiju toho potenciálu, který ta hypnóza má, co mi všechno může přinést. Takže my se ještě můžeme rozhodnout, jestli se necháme zhypnotizovat, anebo ne. Je to teda naše jako vědomé rozhodnutí? Je to tak, ono to není o tom, že bych já vám něco dělala, ono je to prostě spolupráce, vy se toho účastníte. Jo, že to není proti vaší vůli, nebo bych vás zlomila, i když nechcete. A když se rozhodneme, že prostě ne, tak to prostě nepůjde. Tak prostě ne. Oni jsou různé techniky, ne každý je stejně hypnabilní, to znamená, že ne na každého třeba jde použít úplně to samé, ale prostě jsou lidi, kteří třeba rádi kontrolují věci, to bývá hodně třeba u policajtů nebo u různých doktorů a tak, tam, kde to potřebují mít ty lidi pod kontrolou, tak třeba hůř jdou do hypnózy, ale neznamená to, že nemůžou. Takže hypnoza je teda skvělý způsob, jak vlastně změnit své přesvědčení takovým nenásilným způsobem, dá se říct. Je to tak. A vlastně nepotřebujete k tomu teoreticky ani hypnoterapeuta, ono je možné si dělat i autohypnózu. To hypnoza a to funguje jak? To funguje velmi podobně, akorát k tomu nemáte terapeuta. A prostě si určitým způsobem nastavíte oči, něco si říkáte. A nebo druhá varianta, že právě posloucháte tu nahrávku třeba, kterou my dáváme klientům, a která obsahuje uvedení do hypnózy, kterou poslouchají po dobu minimálně měsíce, která vlastně přeprogramovává to, co mají nahrané v té hlavě, to, co chtějí změnit. A je důležité u toho být ve stavu hypnózy? A nebo i kdykoliv během dne se to dá poslouchat. Teoreticky to můžete poslouchat i během dne, ale nebude to mít ten samý účinek, protože když to posloucháte třeba v leže a děláte to, co tam přesně je, což třeba při chůzi dělat nemůžete, tak se dostanete do toho hypnotického stavu. A pokud to budete poslouchat prostě na procházce ve sluchátkách, tak to nebude mít ten samý účinek. Potom je ta druhá varianta, co jsem říkala, pomocí zvyku, pomocí nějakého psaní a si do toho života přitahovat a přeprogramovávat si věci. Tam je vlastně zásadní a to je jedno třeba z pravidel zase mysli a toho, jak funguje naše podvědomí, je, že my, pokud něco chceme, tak v našem životě třeba změnit, pokud se chceme nějak cítit, tak jak se necítíme, tak my už musíme to dělat jakoby v přítomném čase. To znamená, že už se tak cítím, už tak přemýšlím, protože naše mysl pracuje s přítomným časem. Ona nezná, něco bude za týden nebo za měsíc, budu šťastná, budu krásná, budu štíhlá, budu bohatá. Tomu to ona nerozumí. Stejně tak, jak nerozumí tomu, že řeknete, já se snažím, nebo já doufám a chtěl bych, nebo něco takového. Vy musíte používat přítomný čas, musíte používat věci jako miluju, chci, už se tak cítím, dělám. A na tu myšlenku musí navazovat i ten pocit, že už to tak je. Na tom základě vlastně fungují i manifestace a zákony přitažlivosti. Že to není o tom, že za týden budu šťastná, protože tím si jenom jakoby to oddalujeme a pořád to bude, budu se tak cítit někdy v budoucnu. Až někdy. Až někdy, přesně tak. No, nebo ráda bych a tak, to nefunguje tady tohle. Takže tím si to oddalujeme teda všechno, to, co bychom tak chtěli. No, ta mysl má prostě svoje dané pravidla. A třeba ještě jedno z pravidel je, že nás spíš vede k tomu, co nám dělá radost a oddaluje nás od toho, co nám způsobuje bolest v určitém smyslu. Takže když to uvedu na příkladu, třeba pokud potřebujete
v rámci rozvoje svého podnikání pracovat o víkendu nebo pracovat prostě večer 12 hodin určitou dobu, ale budete si říkat, Ježíš Maria, už zase musím, a budete si s tím spojovat to utrpení, tu bolest, tak ta mysl zase udělá všechno pro to, abyste si tím neprošli. To znamená, že budete prokrastinovat, budete se dívat na Netflix, budete se dívat na YouTube, budete prostě dělat všechno pro to, abyste se tomu vyhli, protože s tím máte spojenou bolest. Nebo třeba běhání, chcete začít běhat, tak když si budete říkat, že tam zase dneska prší, budou mě bolet nohy, a budete s tím mít spojené utrpení a bolest, tak zase ta mysl udělá všechno, jenom abyste nešli běhat. Děkujeme. Děkujeme moc za vysvětlení toho, jak funguje naše podvědomí, jak funguje naše mysl, hypnózy. A přeju vám moc štěstí, ať se vám daří úplně ve všem. Já děkuju za příležitost, ať se vám taky daří. Děkuju. Mějte se krásně. Naschledanou. Naschledanou.